Jedna z věcí, které nás v Hradci Králové trápí, jsou často přeplněné odpadkové koše, které jsou rozmístěny po celém území města. Vysypáváme je v četnosti jednou týdně až sedmkrát týdně, to znamená, některé z nich sypeme i každý den. Bohužel velmi často se stává, jak tady jasně vidíme, že ty koše jsou přeplněny ne z důvodu, že by nedostačovala kapacita výsypů, ale zkrátka občané města často ty koše využívají k ukládání svého domovního odpadu, který patří do kontejnerů na směsný komunální odpad.